Pak je moje nevěsta. Veselka bez lásky. Ty nemáš rád mě a já nemám ráda tebe. A láska bez naděje na veselku. Pan táto, prosím vás, nedávejte Haničku Kopitovi. Tam je tvůj plac. Tahle beznadějná situace. Raději umřu, než se stát jeho ženou. To přece nemůžeme nechat jenom tak. Má jen jedno východisko. Co bys řekla tomu, kdybych si tě za ženu chtěl vzít já sám? Projít všemi nástrahami pekla. Ve starým hradě, v černým lese. Ne. Ty se ještě nikdo nikdy nevrátil jim. Čertoviny. Premiéra pohádky v sobotu večer. Prima Kino.